Krčky, vážení spolužáci, celá naše třída, co je u vás nového, dobrého, a co je zlé ví celý svět? Ale já, váš Abram, bych chtěl vědět, jak se má Dora, Ráchel a také Zoka, a co dělá náš fešák Menachem? Pořád jsou do něj zamilované všechny dívky? A co je nového u čtyř mušketýrů? Zikmunda, Ryška, Henka, Vladka. Polsko od Židů, osvoboď nám, pane. Drahý kolego Abrame, na počátku dopisu ti musím oznámit smutnou zprávu, že náš spolužák je Kukac, spolužačka Dora s dítětem a také všichni Židé od nás nežijí. Byli zavražděni hitlerovskými bestiemi. Ženy a děti zaživa upálené ve stodolech.